Mikuláš Josef v rámci svého vánočního turné nevynechal ani Prahu. My jsme teď v klubu Roxy, který dneska večer bude vyprodaný. Za mnou už je pár prvních faninek a ještě než začne koncert, tak si jdeme vyspovídat. Co nás dneska čeká? Zase show světového formátu, na co se můžeme těšit? No, já doufám, nechám lidi, aby to zhodnotili na místo mě, ale udělali jsme opravdu všechno pro to, aby se tak lidi cítili. A zatím ta reakce je taková, že ty lidi jsou nadmíru spokojení, takže doufám, že to bude tady úplně stejně. Ono to přece jenom má trošku jiný vibe, když tady jsou vokalisti z Afriky a dechaři z Rakouska, má to opravdu takový jako, má to ten feeling, který já mám rád, takže od teď už budeme pouze upgradeovat. Takže dáváme lidem maximum, no a zatím se jim to velmi líbí, tak doufám, že dneska večer to nebude jinak. Jak se těšíte dneska na koncert? Strašně moc, že to nejde ani slovy vyjádřit. Odkud jste přijeli? Z Českého Brodu. Holky, jak se těšíte? Hrozně moc. Strašně moc. Nepopsatelně. Tvoje turné se nazývá Closer to You, neboli Blíž k tobě. To znamená, že nám prozradíš nějaké jako osobnější věci? Například v Liberci jsem prozrazoval, že jsem dostal, když mě vyhodili z mojí umělecké školy, následně mě skoro vyhodili z mojí střední školy, tak jsem dostal důdku vedoucího koleje za to, že jsem požil alkohol v době vyučování a tento vedoucí koleje dneska jezdí se mnou jako můj fotograf. Takže... Ty jsi před pár dny vydal svůj další hit Colorado. Na YouTube jsem koukala, že už má přes 2 miliony zhlédnutí, což je za tak krátkou dobu jako fakt hodně. Jako jak to děláš? Děkuji všem, co Colorado sledujou a já vím, že po novém roce až odezní Mariah Carey tady na Vánoce a All I Want for Christmas a tyhle ty pecky, které tu... Nastoupí Mikuláš. Pecky, co tu posloucháme a už posledních 20 let, tak Colorado běhne na trh a teprve bude mít svůj čas, takže těším se na to, ale děkuji za všechno.